Když se podíváte na mateřské mléko, na tu kapku mateřského mléka, tak vidíte, že ty HMOS tedy činí něco přes 20% obsahu toho mateřského mléka, polovička je laktóza a samozřejmě nebereme v úvahu vodu. Když srovnáme, a to je pro Honzu Pajerka, tu krávu s tou ženou z hlediska tvorby toho mléka, tak pochopíš, proč nelze používat tu placentu, protože 90% obou mlék tvoří voda, ale v dalším už se to liší. Těch bílkovin v mateřském mléce je nepoměrně méně, protože by to zatěžovalo ten novorozenecký organismus, ale to, čím se to nejvíce liší, to kravské mléko od mateřského, je v obsahu cukru. Je tam skoro dvakrát tolik cukru v mateřském mléce. Podíváme-li se takhle názorně, jak to vypadá, ta kráva zdvojnásobí svoji porodní váhu více než třikrát rychleji než člověk. Tomu odpovídá potřeba minerálů, která je větší, tomu odpovídá potřeba bílkovin, tomu rozumíme. Už ne tak potřeba tuků, to proto, že to jsou ty polynenasycené tuky, který potřebuje to dítě k tomu, aby když vyroste stelete, tak ten dospělej byl chytřejší než ta kráva a ten vůl. A stejně tak je to s tou laktózou, protože 60% té glukózy vzniklé z laktózy spotřebovává centrální nervový systém. Ale to, co je úplně nejpodstatnější, že v tom lidském mateřském mléce je 10 až 12krát více těch takzvaných humánních oligosacharidů. To je ten nejvýznamnější rozdíl, čím se kravské mléko liší od mléka mateřského. Podíváte-li se na tuto tabulku pozitivních vlivů kojení, tak prosím vás, všecko, co je tam vyjmenované, je imunologie a mikrobiologie. Je potřeba říct, že taky ta energie má nějaký svůj význam a na prvním místě jsou takzvané bioaktivní látky, čili látky, které přinášejí spoustu imunologických podnětů a vůbec nemají prakticky žádný nutriční význam. Tadyhle je máte a ty oligosacharidy patří do skupiny prebiotik. Protože se to ví, tenhle ten rozdíl, tak byla snaha ty kojenecké formule obohacovat o oligosacharidy, to byly ty gosfoslineární, ale ta členitost těch HMOs je daleko rozmanitější. Ta jejich produkce klesá s věkem v týdnech, čili nejdůležitější je v období od narození. A to, co je strašně důležité, je, že z hlediska toho, kolik jich která žena secernuje, jsou velké rozdíly. Rozeznáváme jednak takzvané sekretorky pozitivní a negativní sekretorky. Vidíte ty pozitivní sekretorky, tam dominuje to, co je označeno jako 2FL, čili fukózo-laktóza, nejvýznamnější oligosacharid. A kromě toho se ještě dají členit to mateřské mléko z hlediska přítomnosti krevní skupiny, té méně obvyklé Lewis, pozitivní a negativní. Čili vidíte, že se nám rozpadají ty ženy z hlediska tvorby toho mléka na 4 skupiny, které jsou velmi nerovnorodé z hlediska percentuálního vyjádření je asi 79% těch sekretorek a ta poslední skupina sekretorky negativní, Lewis negativní, to je asi 1%, čili to je to nejméně pravděpodobné. Čili to mléko tvořené těmi ženami nemá standardní kvalitu a liší se maminky od maminky nebo od sekretorky od nesekretorky. Tadyhle vidíte schematicky to mléko těch sekretorek a těch nesekretorek, že tam je obsah těch oligosacharidů úplně odlišný. Podíváme-li se na geograficky na tu záležitost, tak vidíte, že v Evropě, střední Evropě, kde se nás to nejvíc týká, je 43% nesekretorek. Jo? Další pozorování velice důležité je, že ty maminky, které mají před těhotenstvím vysoké BMI, tvoří jiné oligosacharidy než a samozřejmě ve vztahu k projekci té obezity, jaksi vedoucí k té obezitě, než ty děti těch maminek s nízkým BMI. Tadyhle vidíte, že ty, co papají hodně cukru a hodně
tuků, tak ta jejich produkce těch oligosacharidů, oni se dělí na různé typy, to není důvod na to zacházet, sialované a nesialované, tak ta jejich produkce klesá rychleji, čili způsob té výživy maminky ovlivňuje produkci těch oligosacharidů. Abychom si řekli, k čemu všemu jsou ty oligosacharidy dobré, tak vidíte, že oni už se teda vylučují do amniotické tekutiny, když to ovlivňuje jako potom pozdější BMI toho dítěte, ale především do mateřského mléka. A z toho mateřského mléka se dostávají do zažívacího traktu, kde mohou ovlivnit jednak infekční morbiditu, jednak prevenovat alergii, jednak určitým způsobem zasáhnout do manifestace nekrotizující enterokolitidy. A naprosto nepatrná část je absorbována do krevního řečiště, asi jenom 1%, a mají vliv na rozvoj centrálního nervového systému. Čili většina těch oligosacharidů prochází zažívacím traktem, aniž je vstřebána, a nemá vůbec žádný energetický význam. A má naopak velký význam imunologický. Jednak se tam uplatňuje prebiotický efekt, jednak podporuje adekvátní osídlení mikrobiotou, jednak prostřednictvím těch dendritických buněk, těch podocitů, které vyčuhovají do lumena střevního, ovlivňují to, čemu se říká ta rovnováha TH1 a TH2, čili homeostázu toho organismu ve smyslu, zda převáží nebo nepřeváží alergie, a jak už jsem řekl, naprosto nepatrná část je absorbována a působí ve vztahu k ovlivnění centrálního nervového systému, především těch poznávacích schopností. Čím víc tam máte těch bakterií, především u těch sekretorech, tím víc tam máte bifidobakterií, čili toho žádoucího bakteriálního osídlení, a bylo prokázáno, že nedostatek toho nejvíce zastoupeného fukozilu oligosacharidu je u non-sekretorek vlastně nepřítomen a že to ovlivňuje a redukuje tu bifidobakteriální flóru, čili má to výrazný vliv na mikrobiální osídlení. Ve studiích bylo prokázáno, že pokud fortifikujete těmi oligosacharidy, především tou fukozil laktózou, to mléko, tak dosahujete podobného bakteriálního osídlení jako u dětí plně kojených. A to je vlastně dnešní koncept toho stonání z pohledu té mikrobioty, je, že některé stavy vedou k takzvané dysbioze, a ta dysbioza je zdrojem častějšího výskytu infekcí, atopie, diabetu, nespecifických zánětů střevních a ve svém důsledku u těch nejmenších dětí i nekrotizující enterokolitidy. Co je zajímavé, globálně ty oligosacharidy zvyšují výskyt té netučné hmoty v těle toho novorozence a malého kojence, čili to je příznivý vliv, ale některé ty oligosacharidy naopak zvyšují tu tělesný tuk a tělesnou hmotu. Podíváme-li se na to, které to jsou, tak jsou to ty se vyskytují především u těch non-sekretoreckých maminek, a dál už to nebudu komentovat, máme na to klasický citát z české literatury. Tak pojďme se podívat na tu prevenci těch infekcí. Tyhle ty studie se zabývaly výskytem bronchitidy, infektů dolních cest dýchacích, podávání antibiotik a antipyretik, a v mnoha těch studiích vyšel statisticky významný vliv dětí živených teda uměle s přidáním těch oligosacharidů, a všechno to vycházelo ve prospěch těch formulí, které obsahovaly ty oligosacharidy. Tahle studie se zabývala množstvím antibiotik, které děti vyžadovaly podle toho bakteriálního osídlení, a my víme, že ty žádoucí oligosacharidy vedou k převaze těch žádoucích bifidobakterií, a jestliže v tom 90. dni se zabývali tím, jak ty děti byly živeny a jaké dostávaly mléko, tak potom v celkovém hodnocení vyšlo to, že ty děti, které měly ty optimální oligosacharidy, potřebovaly méně antibiotik v průběhu těch prvních 360 dní, čili v průběhu prvního roku života.
takovýhle rozdíl tam byl. Tohle je teoretická práce na zvířatech, která říká, že dietně intervenované muši, který dostávali ten 2-fukozyl laktozid, lépe reagovali a odpovídali na vakcinaci. Další věc, která je připisovaná těm oligosacharidům, je prevence alergie. Tadyhle máte ty různé interleukiny a věci, které posuzujeme ve vztahu k zánětlivým pochodům. A ty černé sloupce je kontrolní formule bez oligosacharidů, ty bílé sloupce jsou kojené děti a ty barevné sloupce, šedivé a šrafované, jsou děti, které dostávaly různou intenzitu té fukozyl laktózy do těch kojeneckých formulí a vidíte, že ty děti takto intervenované se blížily z hlediska těch inflamatorních ukazatelů těm dětem kojeným, čili podobně reagovaly jako děti kojené. Tahle stará práce se zabývala dětmi po císařském řezu a ukázalo se, že ty děti, které byly uměle živené a byly intervenované těmi oligosacharidy, tak měly do 2 let menší výskyt obecně alergických reakcí a především ekzému. A na to se samozřejmě hned reagovalo výrobou formulí, do kterých těch extenzivně hydrolyzovaných formulí, do kterých ta fukozyl laktóza byla přidána a bylo prokázáno, že je to bezpečné a fungují, splňují hypoalergenní kritéria, fungují tak, jak se od extenzivní hydrolyzátu v léčbě alergie na bílkovinu kravského mléka očekává. A není překvapením, když teda byla publikována práce, že to riziko alergií je vztahováno k tomu, jaké ty oligosacharidy ty maminky v tom mléce produkují. Nekrotizující enterokolitída, ty principy jsou úplně stejné. Tadyhle vidíte těch 5 oligosacharidů, které se v současné době přidávají do těch kojeneckých formulí a jejich výsledkem je snížený výskyt nekrotizující enterokolitidy. Jde to cestou přes intervenci té mikrobioty, protože vlastně z hlediska probiotické intervence ty děti ohrožené, nezralé, ohrožené nekrotizující enterokolitidou jsou vlastně bakteriálně naivní, že jo, čili tam můžeme očekávat největší efekt a zdá se, že ta výživa mléky s oligosacharidy jsou to děti, které obyčejně pro svoji nezralost ani nemohou být kojeny, jsou živeny sondou, tak mají nižší výskyt nekrotizující enterokolitidy. A konečně tady máme to jedno malé procento, které překračuje tu bariéru a dostává se do krve a tady zase vidíte vztah výše té fukozyl laktózy a toho psychomotorického vývoje toho dítěte. Čím víc fukozyl laktózy, tím lepší psychomotorický vývoj. A tato práce, zajímavé je, že v těchto záležitostech týkajících se mikrobiálního osídlení a tak dále jsou velice Číňané a Asiaté vůbec. Tahle práce říká, že zase, když použijete jiný oligosacharid, 3-sialylaktózu, takže ty děti mají lepší kognitivní výsledky, především v receptivním rozvoji řeči. No a je potřeba říct, že tady vidíte studie na myších zase, že v tom kojeneckém věku spousta těch experimentů, které byly provedeny, tak nedopadly. To jsou ty červené křížky, ale když to ty děti dostávaly, tak v dospělém věku to mělo příznivý efekt. Vidíte, že těch zelených fajfek je tam daleko víc, čili způsob té výživy v tom kojeneckém věku z hlediska těch kognitivních schopností se zdá, že ovlivňuje to zrání v dospělosti. Čili dostaneme si k tomu mateřskému mléku a vlastně jsme to všechno řekli, tak se tam objevují metabolické vlivy, imunologické faktory, mikrobiální faktory a vším tím prochází a to ovlivňují ty oligosacharidy mateřského mléka, čili je to víc věcí na jednom, dejme tomu 3 v jednom.
a je to projevem toho, co umí jenom ženy, ne muži, multitasking, čili dělat víc věcí najednou. Proto je tolik praktiček a tolik mužů profesorů. No a když tohle to zjistíte, tak je samozřejmě potřeba provést a manifestovat takový ty bezpečnostní faktory toho nového mléka, čili i to bylo provedeno a bylo zjištěno, že když to přidáváte do těch formulí, takže ty děti rostou normálně, somatické parametry jsou v pořádku, že je to velice dobře tolerované, že nejsou žádný nežádoucí účinky a dokonce existuje studie, která říkala, že když to přidáte k těm formulím pro bolavá bříška, kde jsou ty parciální hydrolyzáty, takže ty děti mají menší množství kojeneckých kolik. No a proč to teďka říkám? Těch studií v současné době je strašně moc. Ta první byla publikována v roce 51, to byl velice dobrý ročník, už jsem vám ukazoval ten obrázek, tady před 70 roky. No a podívejte se, jak je to s tím kojením, to už jsem vám taky ukazoval, čili spousta těch dětí musí být živeno uměle, protože ty maminky nevyprodukují dostatečné množství mateřského mléka a je otázka, zda ty nesekretorky ho produkují v tom, co by ty děti potřebovaly. Čili 42% v třetím měsíci ani parciálně nekojí, 64% v šestém měsíci ani parciálně nekojí, 29% ukončí plné kojení do třetího měsíce a 79% do šestého měsíce. Čili těch vlivů, které ovlivňují samozřejmě tu homeostázu a zdraví toho dítěte, je strašně moc. Vlastně tu diádu matka-dítě a mezi nimi jsou ty lidské oligosacharidy a z praktického hlediska podívejte se na tuhle věc, co nejvíc řešíme. Chřipku, rotavirus, RS virus, noroviry, respirační a gastrointestinální akutní infekty. A podívejte se, co na ně nejlépe působí. Je to těch 5 oligosacharidů, včetně toho nejzávažněji citovaného tady, to je T2, fukozyl, laktózy. Když provedli experiment a odebírali matkám ve věku 21 dní až 12 měsíců mateřské mléko a charakterizovali ty oligosacharidy, tak zjistili, že 40% těch oligosacharidů je vlastně těch prvních 5 oligosacharidů, který jsem vám tam ukazoval ve vztahu k zvládání těch běžných kojeneckých infekcí. Vidíte, že to spektrum těch oligosacharidů, jak už jsme si říkali, se liší, tam s tou modrou šipkou jsou zvýrazněny ty non-sekretorky, které jsou někde úplně jinde než ty sekretorky. Takže když se kouknem, kde je ten nejzávažnější 2-fukozyl laktóza v těch mateřských mlécích, tak u těch sekretorek se vyskytují ve výrazných množstvích, zatímco u těch non-sekretorek vlastně se nevyskytují. Čili z tohoto hlediska ta suplementace těch kojeneckých formulí, které mnoho dětí nemůže být kojeno a musí ho dostat, je slibná teda inovace té kojenecké výživy. A o těch oligosacharidech se ví strašně dlouho, nicméně ta jejich průmyslová výroba je složitá a dospělo se až v poslední době k tomu zvládnutí. A čili ta dodávka těch oligosacharidů, tak jak jsem je těch 5 vyjmenoval, je další krok k tomu přiblížit se tomu mateřskému mléku, čili tomu cíli, který nikdy nebude dosažen. Takže na závěr ještě připomenutí těch příznivých efektů, těch HMOs, redukce rizika infekcí, nekrotizující enterokolitidy, alergie, astmatu, podpora kognitivního vývoje a redukce těch chorob, kterým se říká choroby spojené s tou civilizací, diabetu, obezity a i nespecifických střevních zánětů. Děkuji vám za pozornost.